Tak, dneska děláme porovnání Rutusu a Nocty, Nocta Legend a Rutus Atrex, který má nový software, takže jsem to vytáhnul na porovnání. Krásný čistý signál, 65 až 75 to lítá, takže takhle zní Rutus. Základu. Super. Tak. No, legenda je hlasitější, musíme přidat trošku na Rutusu. Nebo trošku ubereme na legendě. On je skoro na max. Takže takhle asi. Podívám já. Krásný čistý signál, nějaký velký cíl, nejspíš nějaký hliník asi. Musíme kopnout a uvidíme. Tak, a bylo to kus ze spreje, takže hliník, krásný velký hliník. No, super, klasika. Nějaký asi hlubší cíl. Takže takhle zní Rutus. Je to ale krásně čistý. Tak, takhle zní legenda. Skáče to tam víc. Ale audio dobrý. Musíme to kopnout a uvidíme. Voila, minca. Nějaká nebo knoflik. Kecáš, stříbrňák. No to není možný, vole. Ha. Tak při testování si dám hned stříbrňáček. Tak to je masakr, ty vole, jako svině. Druhý cíl a tady stříbrňák. To snad není možný, vole. Je to Rakousko-Uhersko. Já bych řekl, že to je jeden florin, tak ten jsem tomu ještě nekop. Já mimochodem nejdu žádný hloubkový programy a máme to tak no 25 cm hluboko. Oba dva detektory úplně bez problémů. Tak to je brutální náhoda. Tak to je super úplně, tak to čumím. To už se mi stalo po několikátý, že jdu na testy a kopnu něco dobrýho. No. Pecka, super. Tak, teďka tady padnul dvouhaléřek. Teď jsem nedělal test ani. Teď jsem to jenom procházel, jestli to nebude ještě nějaký stříbrňáček. Takže, takhle dvouhaléřek zatím. Tak uvidíme. Byla to úplná povrchovka. Tak. Krásný čistý signál. Něco z nižší vodivosti.
musíme vzít legendu. Ne, musím odladit, protože... Tak. Protože jsem přepínal program a koukám, že blbě naladěná. Taky krásný. Krásný čistý signál. I když podle legendy to nemá tak nízkou vodivost. Tak zkusíme. To vypadá kus nějaký přesky nebo něco takového. Ale zase je to olovněný, takže to nebude. To bude kus nějakého olova jenom. Dobrý. Tady je Rutus vidí nějakou barvu a docela čistou, ale takhle to železo, tak já jsem teda zvědavý, co to bude. Takhle to je do železa. A takhle krásná barva teda. Podle křivky to může být železo, no. Ale může to být taky barva vedle železa. Tak, dojdeme pro legendu a uvidíme. Taky. Takhle to je barva, i pro legendu. Tak zkusíme kopnout. Uvidíme. Krásný. Víčko, ne? To je ze žárovky. Buď je to víčko, nebo je to ze žárovky. Takže bordel, super. Tak to vůbec nevím, co to je. To je 55 na legendě, jo? Legenda má maximálně 60. Takže to je buď světlice, nebo víčko ze zavařovačky, něco takového. Krásný, čistý signál. Vezmeme ještě Rutuse. Řve to jak blázen. ...82 ID na Rutusu. Krásně čistý signál. Jdem kopat, no. Já typu na víčko. A je to? Není, je to krémek nějaký. Krém. Není to Nivea, je to nějaká Ava. Tyvo. Dobré, no. Nějaký signál po delší době. Pěkný čistý na legendě. Super. Taky poměrně čistý signál. Dobrý, jdem kopat, uvidíme, co to bude. Byl to takovýhle nějaký. Já nevím, to bude asi bordel nějaký, ale... Bude to jako nějaký klobouček nebo něco. Ale bude to asi z olova. Nevím, co to je. Bordel. Barevný bordel. Dobré. Tak, a máme to asi dvouhaléřek. Co? Je to tak, ne? 1891. Pěkný, super. Tak, teďka půl krejcar 1800. Ty nacházím málo často. Takže dobrý, super, paráda.
koruna, taková oblezlá, škaredá, komunistická, fuj, ani nejde o čistí, taková ožraná celá. Možná tak drátěným kartáčem pak. Ale to mince, jak se počítá, dobrý. Krásná velká mince. Píská jak blázen. Ein Kreitzer. To je 1816, asi nejspíš, jo. Takže super úplně. Stav takový průměrný, ale nacházím většinou horší. Takže tohle je dobré. Tak jdem dál. Takovýhle nějaký krásný kroužek. Nějakých 30, možná 35. Třeba byl bronzovej. Nevím. Těžko říct. No je to úplnej takový nějaký mladíček. To bude něco staršího. Dobré. Tak, takovýhle pěkný náprstek jsem tady kopnul. Je zmáčklej, ale je celý. No jestli nebude stříbrnej. Leskne se pěkně. Těžko říct. Dobrý kop, super.